Příjemný dobrý večer, vítejte na dalším pokračování pravidelné talk show VHVH. Než pozvu na jeviště našeho dnešního hosta, rád bych vám připomenul, že ptát se můžete i vy, a to v závěru pořadu, který bude patřit jen vašim dotazům. Samozřejmě dáli vám ono to pokud na začátku a v průběhu večera ještě uslyšíme dvě věci, že? Určitě. Jako vždycky ostatně. Tak, a teď už mi dovolte, abych na pódium pozval našeho hosta, který přijel jen kvůli tomuto večeru a už teda 10 minut zase jde pak zpátky do Prahy. Je jim fotograf pan Tomky Němec. Kdyby to tak fotilo, jako vám to hraje, tak jsem nejlepší fotograf na světě. Je, a tak vám to tak fotí, ne? No, to se bojím, že ne, teda jim to ne. Hraje líp, než a to mě. Říkáte i po té, co jste vydal teď tu krásnou knihu? To vypadá, jako že bychom si to připravili, že jo? Ale tak to bylo, teda. To opravdu ne. Maty sebou? Jo, tady mám na zemi. Tady má, jsem dělal takovou knížku pěknou o panu prezidentovi, víte? No. No a než se chytneme té knihy, ano. A než se budeme bavit ještě i samozřejmě o Václavu Havlovi, mimo jiné, já jsem si všiml, že máte ten na ruce levý ten provázek. Náramek, provázek. Ano. A to je trikolora, že jo? No určitě je to trikolora, ale vzhledem k tomu, že mi to přivez můj syn od někud z Řecka, tak si myslím, že to nebude zas tak žhavý, jo. A já jsem si to tak jako uvázal, ono to furt padalo, a tak jsem tam udělal nějaký uzly a teď to asi roka půl už drží, no, tak... Tak, ale je to trikolora, ano. Takže to nosíte už roka půl. Roka půl, já jsem si myslel, že jste si to nasadil teď v posledních dnech. Ne, to jsem dělal kdysi, když za to policajti honili, že jo. Dneska už za to nikdo nehoní, protože je to všem jedno. Tak trikolora. Ne, já si dám trošku legraci. Samozřejmě si míříte na současnou politickou situaci v této zemi, no tak tam myslím, že trikolora na to nestačí, to bohužel ne. Já jsem zažil lepší časy, možná někteří z vás, já blbě vidím přes ty světla, tak se dívám na věkové složení, jasně, takže jsme zažili někteří z nás i lepší časy, to je pravda. No a musíme vytrvat, že? No, vydržať. Já myslím, že na to téma určitě dojde za chvilku. Ale já bych se teď na začátek vrátil k té knize. Já jsem se dočetl, že jste museli probrat ještě se svými dvěma přáteli 67 tisíc fotek. Je to tak? Přibližně 67 220, už si to nepamatuju. Měli jste na začátku množství. Nějakou představu toho konečního čísla, který chcete do knihy dostat? Tak představa byla určitě, akorát, že je těžký, že jo? Já vlastně jako jsem fotil prezidenta Havla intenzivně první tři roky po revoluci a potom jsem se vrátil v roce 97 až do jeho odchodu z úřadu jsem ho fotil tak jako s partou jiných fotografů a pak už ne, protože mě už to pak jako vlastně nebavilo moc. On si taky vzal tu novou paní a ta mě neměla moc ráda jako fotografa, možná i člověka, to nevím, takže ono to nějak moc nešlo. A co jí na vás vadilo? No já nevím, to jsem se nikdy nedozvěděl, ale ona mi jednou poslala takový dopis, když jako byla čerstvě provdána. A já jsem někde fotil, no ona v tom ještě neuměla moc chodit, tak to víc hrála, než byla přirozená. No, na těch fotkách to nějak asi bylo vidět, ale já jsem jí fakt nechtěl ubližovat, já fotkama se nesnažím ubližovat. Pak mi přišel v lánech, jo, s hlavičkou napsáno. Vážený pane fotografe, myslela jsem si, že spolu máme dobrý vztah a takový ty věci, ale takhle mě fotit nebudete. Jo. A já jsem jí teda napsal jako taky dopis a napsal jsem jí, že vůbec nevím, jako, co jsem udělal, jestli by mi to mohla vysvětlit. A ona mi řekla, ať přijdu za ní na hrad. Na hradě seděl prezident a já nevím, tak
si nějak dal nahrad, že nepřijdu, ale že se můžeme sejít na půl cesty třeba v kavárně Slávia. A tam ona přišla, no a od té doby to bylo takový napjatý, no. Takže já si pamatuju Olgu, první ženu Václava Havla, která byla noblesa sama, ačkoliv to byla velmi, velmi jako, jak to mám říct, přirozená žena, z chudých poměrů žižkovských, že jo, to všichni víme, ale ona prostě byla přirozená a měla tu noblesu jako první dáma neuvěřitelnou. Já si pamatuju, když jsme byli, když tak mě korigujte, když jsme třeba přiletěli na první nějakou oficiální návštěvu v únoru 90 na Island, tak ta islandská prezidentka, již jméno nevyslovím samozřejmě, protože to mezi švédštinou, dánštinou, ugrofinštinou a maďarštinou, ale v zásadě jako s ní byla nadšená, jo, a to samý pak v Americe a tak, byla prostě přirozená, byla ostrá Olga, vždycky se člověk věděl, na čem je, no, tak to mi jaksi bylo bližší, takže já jsem pak tu druhou polovinu tak moc už jako nefotil a už mě to jako moc nebavilo. Ale pana prezidenta jsem samozřejmě měl velmi rád. No a 67 tisíc záběrů jsme probrali, to je pravda. A já jsem vlastně se na to už moc nemohl koukat, protože když se skoro 30 let díváte furt na stejný obličej, tak i když toho člověka máte rádi, že jo, tak už to moc nejde. No. Furt jako... A pak jsem znal spoustu fotek, jako které už se opakovaly a už byly známý a ikonický a nevím jaký a prošly časem, tak jsem si říkal, OK, tak projít to musíme. A padlo mě to asi před 5 lety, když umřel, že bych vlastně měl udělat tu závěrečnou knihu. Tak jsme vlastně, jsem k tomu, to je intimní věc, pustit si někoho do archivu, tak jsem k tomu přizval dva svý velmi dobrý kamarády a přítele, Michala Hladíka a Honzu Zachariáše, grafika. No a ty to projížděli. A když to hodně zkrátím, tak skončili na čísle 800. Jo. Řekli, že víc toho už jako vyndávat nebudou. Což mě samozřejmě jako ješitu velmi těší, protože si říkám, to je ale krásný obrázku, že jo. Nicméně jsem chodil na FAMU k profesoru Jánu Šmokovi a on byl takovej drsoň za toho bolševika, bezvadný člověk, který nám, co jsme prošli jeho rukama, vlastně dal výbornou školu do života profesní. A ten říkal, že teda blbečci nejlepší přítel fotografa je odpadkový koš, jo, což jsme neradi slyšeli, ale bylo to tak. No, takže já jsem do té knížky zařadil přibližně 250 fotografií, včetně takových mozaik, že velkých fotek je tam, co já vím, 200 a pak 60, 50, 60 menších. A i tak je to velká jakoby kláda, jo. Ta knížka váží 2,27 kg, jo, takže je těžká. A v ní jsou ty obrázky. Ale to se nedá dát, že jo, to byste musel udělat, jakoby, ještě jsme jako říkali, že uděláme takovou věc, že uděláme obrovský poster, kde vytiskneme jako ty fotky, já nevím, pohledně větší po 10, 15, 15, 20 a pojmenujeme to, co se do knížky nevešlo a přiložíme to k tomu, ale to se z časových důvodů nestihlo. Takže já jsem pak chlapcům řekl jako řezat do živýho, sám jsem se loučil s některýma věcma nerad, ale skončili jsme na tomhle čísle, no. A je to teda tak, jsem akorát, že kdyby to bylo trošku ještě nafukovací, tak už to nebude hrát, protože ta skladba je důležitá, výběr musí odpovídat nějaký časový ose, nemusí dodržovat úplně, ale mělo by se to nějakým způsobem. A chytli jste se někdy? S Václavem? Ne, s těma dvěma kolegama, kamarádama nad tím výběrem. Když jste z těch 800... S tím jedním, s Michalem Hladíkem se vlastně, jako, protože se známe 25 let, tak jako je klidný člověk na rozdíl ode mě a s tím jsem se nikdy vlastně, myslím, nepohádal. Jako. A my jsme fakt spolu třeba dělali ponorku, 14 dní jsme fotili od rána od 8 do 7 do večera, 14 dní v Bruselu, jeden den za druhým v nějaký kopce tam europoslance nebo koho. A nikdy jsme se nepohádali. Se Zachem to bylo drsnější, protože jemu to moc nešlo a já jsem z toho byl nervózní, protože mi čas běžel a jemu to nešlo, protože se mu líbily všechny, že jo. Tak jako furt to tak jako se snažil natahovat.
Ale v zásadě, heleďte, zhádat se můžeme, že jo, když jsme kamarádi nebo přátelé, tak se zhádáme o věc a pak se zase jde dál. No. Tak podle jakého klíče jste... Prosím tě, rozumíš tomu vůbec, co tady já říkám? Kdo... Jo, no ty seš ale chytrá teda, jako, to tě obdivuju. Bezva, je vidět, že máš chytrou maminku, jo. Co máte za placku? OK. Podle jakého klíče jste potom teda vybírali těch 250, těch 800? No hele, ta knížka se dělá tak, jakože... pro mě je důležitá fotografie, pro mě není důležitá ta časová posloupnost, která by se měla dodržet jako měsíc za měsícem, rok za rokem. Takže ta fotografie musí nějakým způsobem vypovídat, musí to být solitér, že když ji vytáhnete a budete se na ní dívat, tak jako obstojí nějakým způsobem. Znamená, že má být nějakým způsobem nadčasová. Samozřejmě stavět knížku je jednodušší, když děláte nevím co, jako budu jezdit do Kosova a budu si tam fotit 5 let jako v Kosovu obrázky, tak postavím tu knížku možná snáš, protože se vám tam na motivu neobjevuje furt jeden a ten samý člověk. Že? Že tohle je vlastně velmi těžký. A pro mě je důležité, aby ta fotka jako mluvila sama za sebe a pak ji teda vezmu a míchám ji s těma ostatníma, co musí mluvit sami za sebe a vlastně v té knížce by neměla být blbá fotka. Jo? Může tam být slabší, to určitě bude a ne každý mu se líbí všechno, ale jako vlastně i na těch malých, když byste si ji pak jako vytáhl, tak by vlastně měla nebejt jenom poplatná času a době, ale měla by ještě o něčem třeba trošku vypovídat nebo v kontextu těch jiných. Takže to je hrozně důležitý, v té knižce taky napsaný, že nedodržuji úplně tu časovou osu a tak, ale ta koncepce prostě má vypovídat jako příběh a ten příběh je o člověku, který se dostal do té role toho prezidenta a ty 90. leta byly takový hodně divoký. Můžu se takhle jako posunout, abych věděl, abych nekoukal furt na vás, aby to bylo slušný vůči divákům, tak jo. Tak vlastně že on, když začal být prezidentem, tak to byla divočina, jo. A začal jezdit potom Československu a obdivoval a nekritizoval a vlastně jezdil v takový tý džípovce a šálčičce a tak. A to jsou nejsilnější fotky, protože kamkoliv přijel, že tak mu nalejvali panáka, furt hulil jako něco a teda. A to je tam krásně vidět, jo. Ten 89, 90, 91, pak je rozpad federace, vlastně Československa, jo, takový to poslední období na Slovensku s Mečarem a s lidma a tedy. No a pak se vrací jako český prezident a tam byl ten střih, protože do té doby vlastně obklopovali lidé, kteří přišli stejně jako on, jako amatéři z ulice, když to řeknu úplně, nebo z opozice, no prostě normální lidi, že? Všichni se to učili. Zabijou Petr Osilzlý a Věra Čáslavská a Jirka Křižán, že, který už bohužel taky nežije a to jsem měl moc rád. A Žantovský a já nevím, prostě bych mohl jmenovat takový Pytel Blech, tomu říkal kolegium Pytel Blech. No a to byla bezvadná parta lidí, ta doba byla našlápnutá, takže všichni jako jeli tu energii. Že jo. Střih, když se vrátil jako český prezident, tak už se vracel do úřadu jako... člověk trošku vážnější, s obrovským smyslem pro humor, sebeironii a tak dále. Nicméně už jako profesionál. Jo? A obklopil se lidma, kteří už jako byli profesionálové větší, takže vlastně ten úřad konečně, a zcela logicky a správně, začal fungovat jako teda prezidentský úřad, jo? Jako kterýkoliv na světě. Pro fotografa trochu nuda, samozřejmě. Jo? I když s ním to furt bylo zábavný, jo? Já si nedovedu představit, že by člověk měl třeba fotit někoho jinýho, že se fakt nedovedu. Já mám velkou fantazii, ale teda... No, když už jste na to narazil, kdybyste dostal nabídku od těch, kterých jako tady, jo, tak... Jo, byli dváci. No, tak vzal byste to? Aspoň z takového osobní zvědavosti. U jednoho jsem o tom přemýšlel, jako, co bych si s ním počal. U kterého? U toho před tímhletím. Jo. A o tomhle jsem přemýšlel jenom, že bych to dělat nemohl, protože by se mohlo stát, že bych spáchal atentát, třeba to se nedělá, že jo. Jako. A já to trošku přeháním, ale ta ostuda, jako prostě, kterou on vlastně jako prezentuje jako většinový názor občanů této země, je jako zcela vážně teď, jo, prostě ve srovnání Havel, Zeman, jako no, tak to fakt se ocitáme někde úplně, kde jsme asi
mluvím za sebe, kde jsem nechtěl být tedy, jo, abych se někoho nedotkl, možná tady třeba jsou voliči pana Zemana. Ale v zásadě pro mě je to nepřijatelný, to je pro mě nemocné, jako, ale nerad bych říkal, že je nemocný, tak člověk bude říkat, že já jsem, jsem nemocný, ale vůbec je to srovnání, to i ten Klaus, jako, jo, který je nesnesitelný pro mě, ale to bylo fakt menší zlo, jo, to bylo fakt menší zlo. Ale oni dva dohromady, teda, jako, když se spojí, že jo, tak to stojí za to. No. Takže ten Václav byl jakoby bezvadný, otevřel nám ten svět a to všechno víme, to nemusím vlastně vyjmenovávat. Když vy jste v 26 letech přišel na Hrad jako vlastně oficiální prezidentův fotograf. Jak jsem tam přišel? No, jsem přišel v takový té americký bundě zelený, v té džípovce, tak v té jsem přišel na Hrad jako a jezdil jsem s ní celý rok a když jsme přiletěli v únoru 90... Je, pardon. Ne, nepovídejte, já se vrátím k otázce. Já zase můžu ani nepovídejte. Ne, já to chci slyšet. Jo, no. To bylo dobrý, jsme přiletěli do Ameriky poprvé, to byla ta nejbáječnější návštěva, ta už se nikdy nezopakovala, tam byl starý Bush zrovna prezidentem a oni nám fakt dali takovou, nebo prezidentovi, ale pro všechny to udělali, oni nám fakt vyšvihli takovou poklonu, že se mi z toho fakt vždycky se dojímám, jo. Prostě to bylo něco neuvěřitelné. Jenže přiletěla taková, říkalo 17. listopad, víme, teď si vemte, že za listopad, takže 17. prosinec, leden, únor, za tři měsíce stojíte ve White Houseu, nebo jste prostě ve Washingtonu a přiletějí dva speciály a z nich vypadne balkánská výprava, jak já rád říkám, že se nechci nikoho dotknout, byli tam štramáci, jako který už se uměli oblíknout, ale drtivá většina ne, že jo. Takže když tam byli ty navoněný Američani a vystoupili máničky, že jo, jako nestříhaný, samozřejmě dál to rozvíjet nebudu, ale já budu mluvit za sebe, tak já jsem měl zelenou vojenskou bundu americkou, jsem chtěl do Ameriky, že jo. Tak, dobrý. Takovou kostkovanou košili, jestli si dobře pamatuju. Pak jsem měl fialový kalhoty a černý boty s okovanou stříbrnou špičkou. A teď jsme vylezli jako prostě z toho letadla. Tam byli ty diplomaté američtí. A teď jsme nevěděli vůbec nic, že jako jsem nemluvil vůbec anglicky. Když jsem teda maturoval z angličtiny, tak jsem uměl takový I am you are, že jo. A místo well jsem říkal good na všechno, jako s německým přízvukem. No a oni byli úžasní. Jednak strašně tolerantní a jednak asi pochopili, že by s náma nic sexy nesvedli. No a to tak to vypovídalo o té době, no. Tak v Americe se můžeme vrátit, to je kapitola sama pro sebe. To mám už smést všechno najednou. Můžem začít Amerikou a já se pak vrátím k tomu, na co jsem se chtěl zeptat. Já mám, to říkám tady v nějakém rozhovoru a to jsou takový veselý historky z natáčení. Helejte, já jsem jako vlastně moc na televizi za bolševika nekoukal. Jo. A oni nám ukazovali ty západní politiky tak jako v dikobrazu a ten já jsem zase nekupoval. Protože tam byly takový ty karikatury na Thatcherovou a na Reagana a tak. No a já jsem moc nevěděl, jak ty politici vypadají, tak se mi v Bílém domě stalo taková příhoda, že jak oni byli na nás hodní a nechali nás tam jako trochu se poflakovat po Bílém domě, jak já jsem tam oblejzal a koukal a fotil a vždycky na mě koukali ty bodyguardi, to bylo takový zajímavý, že co dělám, že já tam furt všechno fotil, to bylo jako ruský špion. A teď tam šel takový chlap vysoký a říká mi, how are you doing, man? Takovým jakoby prostě úplně, já jsem nevěděl, co to je doing man, teda, jo, to jsem pochopil, že se mě ptá, jak se mám, nebo tak. Tak já mu říkám, good, bezvadný. Tak za pět minut nás nahnali jako do oválné pracovny, že teda tam, abych fotil to, co mám, to znamená setkání amerického prezidenta a Václava Havla prezidenta. No, tam stojím a najednou takhle z rohu vyjde jako ten dvoumetrový chlapík, jako, kterýmu jsem říkal good, a on to byl Bush, že jo, americký prezident. Tak to už se mi nikdy nestalo, jako ne. Anglicky jsem uměl blbě stejně, jo, to by se mi mohlo stát, ale to, že prostě potkáte amerického prezidenta někde, jako v baráku ve White House, to teda jako ne, no. A prezident tam sklidil tehdy ty
ty velký ovace za projev kongresu, že to bylo standing ovation jako několikrát a bylo to strašně dojemný a všichni mý kamarádi mi říkali, že když tady na to dívali, jako jak to už československá televize přenášela, že jo. Takže tady lidi brečeli, že to vlastně jako bylo potvrzení té svobody, jo. To bylo jako neuvěřitelné, že jo. A v té knižce jedna fotka, jinak si furt to nepropaguju, jo, to nemusíte se bát, že bych, ona jde sama, jako jo, to mě v pohodě. Tak tam je jedna fotka ze Staroměstského náměstí v Praze. A jsme přiletěli ze Spojených států a 25. února, což je datum pro mladší komunistického puče, jo, kdy Klement Gottwald šel od Beneše, prezidenta, který byl takovej, taky jeden z našich prezidentů. Oni všichni podali demisi a ten Gottwald, ten komunistický hrdlořez, prostě se vrátil před ty lidové milice na to Staroměstské náměstí a z toho balkónu říkal, právě jsem se vrátil z hradu, pan prezident podepsal demisi, něco takového to bylo, že jo. A to čekně, že jo, už to začali věšet kolem sebe. No a my jsme se vrátili z té Ameriky, on šel na ten balkón a povídá, právě jsem se vrátil z Ameriky a přivezl jsem vám dobrou zprávu, ale zítra odlítáme do Moskvy. Jo. Takže my jsme se vrátili jako ze Spojených států, kde to bylo všechno otevřený a báječný a všichni nás měli rádi. Na tom staromáku je tady ta fotka, je prostě tak plno, že jsem ani na Gano, když jsme vyhráli, tak nebylo tak narváno. Jo. No a pak druhý den jsme letěli do Moskvy, kde to bylo přesně v obráceně. A teď ten prezident tam jako přijel, mu Gorbačovovi, a říká mu, jako, to bylo taky dobrý, že člověk u těch věcí občas mohl bejt tehdy, jo, že prostě fotograf, který tam nemá co dělat, tak občas něco slyšel. A oni mu řekli, jako, že chtějí, aby ty Rusáci jako od nás odešli, aby si ta armáda, která nás tady okupuje 20 let, tak aby si zase jako odjela domů. A Gorby na to jak koukla, říká, tak jo, že, když to zkrátím. No. A tím pádem jako jsme vyhráli. Tak to byly takový dva kontrasty. Amerika, Rusko, to bylo velmi... Vy to natáčíte, to si já jsem si to myslel. To zase bude průsob. Když tak to střihnem. To jsem takový komediant, promiňte, prosím vás. Jo. Já si rád předvádím. No. Musel jste někdy podepsat slib mlčenlivosti, jako fotograf, když jste byl u některých? Ne, nikdy. Ale vždycky jsem mlčel. I když to po vás nikdo nechtěl. Nevěříte tomu, že? To je jasný. Vždycky jsem mlčel. V té knize je fotka taky známá. Teď už nemusím teda, že? Ano, promiňte. Jak fotografujete Václava Havla, který v roce 90 v Bánech zkouší nový auto? BMW, no. BMW a zkouší, jak rychle to jde. No, on jim ujížděl hlavně, že? No. Jakou rychlostí jel? No hele, pekelnou, já jsem do té doby žádnou takovou nejel. Jo. Prostě tam ještě u nás byla rozestavěná silnice taková, no. Ale on byl dobrý řidič, on fakt jako jel. Já to tam někde říkám, kolik jsem jel, 160, to dneska je to banální rychlost, to se nebo 200 nebo něco takového, co to auto tehdy dalo, ale myslím, že kolem 290 něco. Ale on byl pekelnej, no, ale to bylo krátký, protože ten úsek jak byl rozestavěný, takže on to jako nakop a pak už musel brzdit, že jo, protože by to špatně dopadlo. Neměl jste strach? Nepamatuju se, to už fakt nevím, tenhle pocit. Strach ne, ale bylo to zvláštní, protože jsem nikdy nejel takovou rychlost. Pak jsem jel ještě v Německu Porsche, jsem stopnul Porsche s batohem, to bylo zajímavý, ale to je jiná story, že jo, do Porsche s batohem se člověk blbě vejde. A ten se mě chtěl zbavit, nevím proč, jo, on mě vzal, protože jsem se mu tam vnutil na pumpě, už vím, a byl jsem zmoklý a smrděl jsem, tak on tak jako na to šlapal, co to šel, ještě vevnitř pustil chlazení, jako mi byla zima. A ten jel hodně rychle, no, ten jel, co mu to dovolilo. Ale do té doby, to Porsche bylo potom, no, tak to vlastně bylo takový s prezidentem, který řídí cigáro, že jo, jako působ, a on byl menší, že jo, velký, no. Dobrý to bylo, no. Já se vrátím k tomu, na co jsem se chtěl zeptat předtím. Vlastně Václava Havla fotilo celkem 5-6 fotografů v tom prvním období. Vy jste byl... V druhém, ale to nevadí. Jo. No. A vy jste byl, vám bylo 26. No. Vlastně vás nikdo moc neznal. No. A přesto jste se stal hradním fotografem. No. Podle čeho si vás...
Havel nebo jeho lidi vybrali. To jsem mě nikdo nevybral, já jsem sám vnutil. Že? Tak to mě řekněte, jako to, jak se vnutí člověk prezidentovi, aby ho fotil. To je na tomto báječní, hele, když je válka, nebo konec války, že jo, a revoluce, to jsou dvě pravidla, tak je možné vše. Že jo. Tak já jsem se vnucoval fotit prezidenta a jiný už jako porcovali stát. Že jo, ten... Vždycky to v této době. Já vím, že Mario Puzo nebo Puzo, se, nevím jak se čte, tak napsal takovou knížku Temná aréna, která přesně pojednává o tom, když skončila válka a Berlín se rozdělil na 4 sektory, tak Rusáci ty odpadli, že jo? Protože ty neměli s čím kšeftovat, ale Amíci, Britové a Francouzi jeli ze všim. Pro takový ty nižší šarže najlonky pro holky, to jsou najlonky, jak se tomu říká dneska, najlonky, jo. Děkuju. A jo, vyšší jeli s čokoládou a s cigárama, a nejvyšší jeli s nějakým jiným kšeftem, tak to je to samý, že jo, tak jako vlastně v těchto těch situacích, těch pár dnů, jo, je šance udělat věci, na který se hodí býti ve správnou dobu na správném místě. A já jsem byl ve správnou dobu na správném místě a měl jsem podporu několika lidí, kteří byli z Dizentu, a jako třeba Anna Fárová, signatářka Charty 77, kunsthistorička na fotografii Sudka, že jo, a tak. Já jsem chodil na FAMU, odkud mě v druháku vyhodili pro už jako nějaký aktivity protisocialistické, jak říkali. Takže jsem přerušil studium a za rok a půl na to přišla revoluce, takže já jsem stejně na tu FAMU chodil za kamarádama a tam se založila studentská agentura Radost. No, protože studenti tu revoluci nastartovali, tak kdo byl víc než studenti a herci, samozřejmě. A tím pádem jsme měli otevřené dveře všude. No a v té agentuře, která se jmenovala Radost, tak tam vznikne nápad, že by bylo fajn dokumentovat Vaškovu Havlovu volbu prezidenta, toho 29.12. No a tak jsme byli dva kandidáti, a který se o to jako řekli, a tomu já jsem tomu jednomu řekl, ty seš takový jako kandidát svazák, tak to dělat nebudeš, to budu dělat já, protože já jsem zasloužil disident, nazdar. Já to zlehčuju, ne, ale tak to bylo trošku, jo. Bylo to takový, že já jsem se pohyboval v tom mladším undergroundu, ale nebyl jsem nikdy signatář, protože jsem na to neměl odvahu, teda signatář charty. A tak, takže mi to připadalo jako, že to zkusím, ale přísahám, že do té doby mě Václav Havel vlastně jakoby moc nezajímal jako téma na focení. Já jsem furt lítal po ulici a fotil jsem vlastně revoluci a lidi na ulicích a ten dokument, který mě dodnes tak strašně baví, a jako tak stát na balkóně a dělat Viktorky a zpívat Kubišovu hymnu a tak, tak jako dobrý, že? Ale ty lidi prostě, obyčejná ulice mě zajímala jako víc. Takže já jsem to vzal, udělal jsem to, že to bude jeden den, no a pak jsme říkali, hele, jeden den, tyjo, to by mohlo být zajímavý to dělat třeba týden, ne? Jsem šel na ten hrát, jako tam mě někdo vzal a říká, tak pojď, jako že jsem prověřený. John Bock, myslím, jako, a Amiri Kvašňák. No, tak mě dotáhli někam k prezidentovi a začal ten velký problém, že já jsem z něho měl vlastně velký respekt, což pro fotografa je blbý. A až panickou hrůzu, že bych s ním měl mluvit, jako, protože jsem ho viděl jako poloboha, ne-li boha, tak poloboha. A to vás strašně svazuje, takže místo, abych fotil takhle, tak jsem byl o 3 metry dál. A pak to stálo za bačkoru, že jo. No a tak takhle jsem se já tam dostal, já jsem takhle nanominoval a právě ta Amerika byla rozhodující, protože po tom měsíci, co už jsem na tom hradu byl, a Havel se prej ptal, kdo to je. A toho si nevšímej, tady fotí, ten ze studentské agentury, jo, student, dobrý. Jo, tak no, já byl furt 5 metrů od něho, že jo, takže on byl zvyklý na Bohdana Holomíčka, že jo, s který mu to cpal vždycky takhle, no. Jsme jeli z těch Lán, myslím, nebo od někud z nějaký cesty, a někdo mi říká, chtěl by se do Ameriky, a já jsem říkal, bych chtěl, a on mi říká, no tak to uděláme, no. A říkám, tak jo, a co pro to mám udělat? No, tak jdi za prezidentem a řekni mu, že s ním chceš jít do Ameriky. No, a bylo. No tak já jsem teda udělal dobře, protože jsem sebral všechnu odvahu. Přišel v té hospodě, že jo, kde seděli s pivem, a říkám, promiňte, pane prezidente, mohl bych s váma letět do Island, Kanada, Amerika. A on se mě koukal jako na Marťana, že jo. Jako, a říká, no, tak jo, a já mu povídám, a to mám dodnes schovaný,
A byl byste tak hodnej, on by mi to nikdo nevěřil, napsal byste mi to na papír. A promiňte, mě tady zvoní telefon. To nemáme domluvený. Jenom jestli mi nevolá syn, to musím vždycky maličkýho pozdravit. Tak, pardon. No a on na mě koukal, jako dej, to je takový to, dejte mi to písemně, že jo, jako no. A tak jsme vytrhli papír a on mi to tam napsal, s tím letím do Ameriky a PS napsal, že musí souhlasit Žanťák, to tiskový mluvčí Žantovský a Kvašňák, což byl tajemník, jako ty souhlasil. A já letěl do Ameriky. No a po té Americe už jsem letěl do té Moskvy, že jo, to už šel k mě samospádem, už se nikdo neptal, jenom napsali. A takhle jsem fungoval a pak v září roku 90, potom tři čtvrtě roce, tak tam mě kolegové novináři už proklínali, že jo, protože já jsem měl přístup relativně všude a takový ty žádlivý scénky, to známe ze svých životů pracovních, tak jsem se musel buď nechat odejít, anebo zaměstnat, tak vím, že Michal Žantovský mi říkal, tak máš dvě možnosti, jak jsem využil možnosti se nechat zaměstnat s nástupním platem 1750 korun. Já měl honoráře ze západu, Havel byl větší téma, že jo, jako nás všichni jeli. Tak já jsem z toho mohl žít a moje rodina, jsem měl dítě už a tedy. No, tak takhle to bylo nějak, no. V těch 26 letech člověk ještě nemá úplně usazený umělecký rukopis, jo. Nejen, no. A co ještě? No, já myslím, že jsem nebyl usazený tak do, vůbec. Do 45, jako no. To je nedávno ještě. No, tak, a teď už to je, jo? Hele, nevím, jako, já myslím jako tak, jako, že vůbec jako vím, která by je, tak jsem to jako myslel, jo. To mi trvalo dlouho, no. Já jsem jako jedinec, který hodně levituje a tak se vznáší někde a teď už je to trošku lepší, teda lepší, no. Už jsem usazenější, ano. Ne, když se vrátím ještě k tomu autorskému rukopisu. A odbíhám, pardon. Tak když jste potom si procházel těch 250 fotek, až tě třeba předtím těch 800, je tam z vašeho pohledu vidět ten autorský posun? Dobrá otázka. A určitě je tam vidět něco mezi tím začátkem a koncem, ale je to hodně o tom mentálu v té hlavě, jako jo, prostě tam samozřejmě v 26, hele, teď já jsem nic nevěděl, jo. To bylo good, jako v tom Whitehouse, jo. Jsem fakt nic nepolíben, proto taky ty fotky vypadají, jak vypadají. Vypadají dobře, že jo, protože vlastně jsem nic neřešil a jenom jsem fotil a bylo mi jedno, jako, jestli je unavený, nebo jestli má panáka, ne. Nějak jsem se nefiltroval. A čím je člověk starší, tak tím je jednak lenivější, jednak opatrnější a bere nějaký ohledy taky. A protože ta empatie moje byla v 26 daleko menší, než když byl už starší pan prezident, tak to je cítit. No. Ale je tam jako cítit ta skladba. Jo. Ono, na něm je vidět, jako jak se proměňoval. Takže se s tím dá pracovat celku dobře. Ale v 26 jsem fakt nevěděl, která by. Když si to promítnu zpátky, víte, tak si říkám, že to byl mirákl, že to byl jako zázrak. Za prvé, že mě vydržel a za druhý, že se to vůbec jako mohlo realizovat. Jo. Že to je úžasné. On mě za 3 roky řekl 2x nebo 3x, ať jdu, ať toho nechám. Jo, to focení. V kterých situacích? Hele, úplně v jedný blbý, to bych asi vynechal. A ve dvou, který byl úplně banální, ale já jsem nevohrad, že už je taky strašně vyčerpaný a unavený. Ta jedna byla třeba, že jsme letěli v Norsku vojenským vrtulníkem, on měl ty sluchátka, že jo, bambuli takovou a ten vrtulník byl vojenský a vypadalo to tak dobrodružně, že jo. A já jsem ho začal fotit. No a on mi řekl, ať ho nefotím. Slušně mi to řekl. Byl vždycky slušný. Nikdy to nebylo arrogantní, nebo řekl třeba, když už byl úplně jako nejvíc těch tří, tak řekl, jako prosím tě, Tomky, nefoť mě, jo. Udej mi pokoj, nech mě. Jo. A já jsem pak byl samozřejmě týden jako zalez někam za oponu a nevycházel, jo. Jsem se zhroutil, že jo.
ale byl vždycky slušnej, no. A tak to bylo za ta léta, co jsem ho fotil, tak třikrát a vždycky vlastně byl milej, no, tak šel třeba jako někam na projev, že ho tak hulil, takhle nasával a byl za závěsem a když už musel jít na pódium, tak říká, dej si práska a podrž mi to, no, ještě. A dal mi toho a já to tam držel a když už to jako dohořil, tak jsem si dal taky pesk, jsem ještě kouřil práska a pak jsem říkal, to už mu vracet nebudu, ale schovám si ho. Jsem si ho dal do škatulky a dodnes toho vajgla mám. Ty ostatní ne, ale mám vajgla po panu prezidentovi. No. Byl náružovej kuřák, to měl z té basy, takhle to cigáro nahoru. Já nevím, jestli si to pamatujete, že nekouřil takhle, ale kouřil, inhaloval. Jako. Tak, no a pak vždycky říkal takový hlášky, jako když věděl, že fotím věci, které jako jsou na hraničkách, musíš dát do trezoru. No. To je státní tajemství. A to bylo co? Blbosti úplný, já jsem třeba, když se držel někde v Karlových Varech za ručičku s Dášou, ale to bylo rok 91, že? Tak třeba, říká, to musí přijít do sejfu, říkal, to já nikdy nepustím a nepustil jsem to. Ne. A máte do teď, jo? Jo, no, ne, tak tohle slovo platí, že? Jsem nepustil a hlavně to blbá fotka úplně, že? A úplně. Teda ne, no ne, je to blbá fotka. Tak. Když jste, jsem se někde dočet v rozhovoru, kde říkáte, že v souvislosti s tou knihou jste otevřel po letech krabice, kde jste našel spoustu dokumentů z té doby. Bylo tam něco, co pro vás bylo překvapivý, nebo nějaký dokument, o kterém si doteď myslíte, že je důležitý? Překvapivý tam bylo, víte, to byly, já jsem schraňovač, sběratel, jo. Můj ateliér je neuvěřitelný smetiště všeho, ale občas se to vyplatí. Protože já jsem si schovával takzvané minutovníky a programy od roku, prostě od té doby, co jsem tam byl. A pak se zjistilo, že celý archiv hradní vůbec nemá programy do června 1990. Jediný, kdo je má, jsem byl já. Všechny zahraniční cesty a tak. Takže oni chrochtají blahem, jsem to teď našel a řekl jsem, já vám to dám, až udělám tu knihu. A oni se tím doplnějí tu mezeru. No, našel jsem tam různé věci. Třeba jsem tam našel jako přísně tajné. Jakoby prostě věci. A když jsem je čet, tak jsem se fakt válel smíchy, protože z dnešního pohledu fakt mi moc tajný nepřipadá. A pak jsem tam taky třeba našel jako program, promiň Sašo, že to řeknu, Vondro, že tě mám moc rád, ale mám tam co takhle vyjmenovaný pan prezident a ten, a pak je Saša Vondra a já vedle toho napsal je vůl. Protože mě hrozně štval v té době. Jako, já nevím, čím už. No to nevím už. A napsal jsem si je vůl. A zase se vyhla. A to jsem najednou našel. Jako, říkal jsem si, ježišmarja. A pak jsem si schovával všechny takový ty visačky, jo. Takže já mám od Bílýho domu po Moskvu různý špendlíky a visačky a praporky a tak. A to se báječně hodilo při této knize. Bylo důležitý, protože podle toho člověk najde, kde byl, co byl, kdy byl a tak. No to je skoro na výstavu. Jo, tak kdyby to někoho bavilo, tak ať ji udělá. No. Tak se domluvíme, jo? Uděláme to tady. To by byla krátka, ono to zase jako za ty 3 roky. Papíry a visačky. Hodinky jsem dostal od Mitterrana a od Bushe jsem taky na kravatu dostal takovýho orla amerického. Strašně hnusnýho, nechusnýho, ale je to z Ameriky. Ale made in China, USA. Jo. No jo, krásný to bylo. Když tady seděl na vašem místě Vladimír Hanzel, někdy před 2 lety, no, tak říkal, že jedna z věcí, kterou Václav Havel vnesl do světové politiky, byl humor. Vybavila by se vám nějaká konkrétní situace, na který byste mohl dokladovat Havlův smysl pro humor? Jo, to jste mě asi dostal. No, zcela vážně, jo. Tak to on tam určitě dostal. Kromě jiných věcí teda, protože to byl veselý chlapík. Bylo zajímavý, že jo, všichni, že mu naslouchají, ne poslouchají, ale že mu naslouchají a že se s ním bavějí. On hodně gestikuloval, že jo, mluvil, ráčkoval a teda. Ale bylo zajímavý od Kohla počínaje, který byl jiný třeba než Bill Clinton nebo Bush nebo Mitterrand, tak on nějakým způsobem jako přitahoval tou normálností. On je vzal do té hospody, když sem přiletěli, že jo, na návštěvu, tak on prostě je vzal do nějaký hospody, ale nebyla to zrovna hospoda jako, nevím, u Tigra nebo něco, prostě nějaká hospoda. Jo.
Takže pak už se to začalo, pak už ty poskokové kolem, že jo, vybírali ty lepší a lepší a lepší, ale on byl takový jakoby lidovej v tomhletom, takže by nejradši vzal na utopence a teda. A to, že se všichni smáli, vypovídalo o nějakých věcech, jako že se s ním cítějí uvolněně a dobře a že je to neformální. A to bylo vždycky vidět ve srovnání s jinými zeměmi nebo s jinými politiky, tak ta jeho neformálost byla bezvadná. Pamatuju si, že on někoho odvez i na Hrádeček, ale to už si nevzpomenu, třeba Madeleine Albright, jako prostě a tam vařil guláš, jako že a tak. To bylo takový jako fajn, že oni se s ním cítili dobře, ale že bych si pamatoval přímo, pamatuju si situaci, u který se nikdo nesmál, kromě nás, teda a pak nás smích přešel a to byl právě v té Moskvě, že prezident dostal v Americe dýmku míru, nějaký fotce tam je v té knížce, a ta dýmka míru má obrovskou lebku nějakého zvířete, fakt krásný dár, takhle velký. No a on to dal tomu Gorbimu, když si sedli za ten stůl. Tak ještě než mu řekl, ať ty vojska jedou domů, tak jako mu ochranka podala takhle ten dárek a on mu takhle předal tu dýmku míru. A ten Gorbi to tak vzal a teď na to kouká a vůbec nechápe, která by je. Ale vůbec, jo. Ale ty dva lidi jeho, ty sovětští Rusové, jo, tak ty se smějou třeba. A on na to kouká. A to je sekvence taková, sice ne digitální, se fotilo na film, ale je vidět, že on jako vůbec nepochopil, proč mu to ten Havel dává. No, tak si to vzal a tím to, a my jsme jako jsme se smáli, jak Límce, tak Gorby mu, že jo, jako, nebo já jsem mě vytáhli pak ven, samozřejmě ta kremelská ochranka, ale já tam neměl co dělat. Ale viděl jsem to, fotil jsem to. Jako, no. Tak to jsou ty jeho, já si myslím, že jenom si to myslím, já jsem s ním o tom nikdy neměl tu čest mluvit, že on vlastně tak, jak jako měl rád to divadlo a jakým způsobem režíroval jako a psal, takže ho vlastně jako pro něj to bylo všechno jako hra nějaká. Sice ocitl jsem se v politice, myslím to upřímně, a počkat, to je špatně, myslím to vážně a chci, aby ta země jako se měla dobře, ale často na ně myslím bylo vidět to, to je jako všude, v každém zaměstnání, v každém podniku, v každé partě, ať je to divadlo, nebo soukromý sektor, nebo státní, tak se hrajou hry, že jo. My hrajeme furt nějaký hry lidi mezi sebou, jo, na pracovištích a tedy. Pomluváme se, milujeme se a tedy. A to on všechno jako pozoroval, to v té kanceláři bylo samozřejmě taky, jo. A to on všechno pozoroval a myslím, že mu to dělalo velmi dobře, že mohl některé věci jako tahat za ty nitky a nějakým způsobem něco jako si tak přizpůsobit a tak. Jo. Bylo fajn. Speciálně v dnešní době a po jeho smrti, ale i za jeho života, se do něho obouvalo spousta lidí. A ve spoustě lidech vzbuzoval averzi. Rozumíte tomu? Čím? A jo, myslím, že jo, ale hele, já nejsem vykladač jako Havlova života, jo. Já ho měl strašně rád a byl to jakoby člen, pro mě něco jako rodina, že jo, když s ním strávíte tolik času. Měl jsem ho rád, ale s některýma věcma jsem ho nepochopil nebo nesouhlasil minimálně, třeba s odstupem času, protože když byl zboštěn, nebo tak samozřejmě jsem kejval, že všechno dělá správně. No, já si myslím, že lidi si do něj promítají jakoby ty svý věci. Ze začátku myslím, že hodně lidí věřilo v to, že si do toho promítne svůj život, svůj problém a že on to za ně vyřeší, to je jedna věc. A pak je ta druhá věc, že spoustu lidí, ale já takový nejsem, takže to neumím úplně jakoby odhadnout, jo. Musí iritovat ta jeho slušnost, jo. Že vlastně bychom chtěli být takový, jako je někdo, jo. Chtěli bychom dokázat, chtěli bychom být tak bohatý a tak slavný, tak zdravý, tak prostě něco. A nic pro to nechcem udělat často a proto je ten důvod jako říct, jako no jo, ten tady si postavil barák, tyhle, kde to nakrad podnikatel, že jo. Takový ty věci. A to je ta projekce, jakoby tak si myslím, že do něj bylo spousta projekcí a tak samozřejmě taky se mu nepovedly některé věci. Myslím si, že třeba rozpad Československa není vůbec jeho problém, ale jako stalo se to za něj, tudíž jako to nějakým způsobem
je komunikovaný tak, že za to může, nebo že je to takhle nebo onakhle. A já vlastně ty nenávistné věci, na ty nemá cenu asi moc reagovat, maximálně říct jako v té konfrontaci přímý, když člověk asi je někým napadaný, jako, nebo je on napadaný, tak mu říct, hele, já jsem ho znal jinak, jako, pokud tě to zajímá. A pokud tě to nezajímá, tak tě ubezpečuju, že Havel nemůže za tvůj posraný život. Jako, což je konfrontační, ale je to tak. A stejně ty lidi nepředěláte. Jo. To jsou typově lidi, kteří budou vždycky nenávistní vůči něčemu. Politika není procházka rajskou zahradou, tam je to tvrdý boj. A pro spoustu lidí musí být Havel snílek, jako pro spoustu neuchopitelný a tak dále. Nicméně stoprocentně můžu sám za sebe říct, že kamkoliv jsem po světě přijel, takže ho opravdu znali. Jo. A není to takový to, že ho znají jenom jako politici nebo herci, nebo prostě. Já mám zážitek, když jsem byl na Manhattanu, nahoře u Central Parku a byl tam nějaký prostě člověk, Pakistáne, to je jedno, prostě někdo, kdo prodával trička. Jo. A Havel byl na trička, na polívky a tak, že jo. A šel si koupit mikinu nebo tričko. A teď ten Pakistánec na něj tak kouká na té ulici. A říká, Mr. President Havel. A on teda neříkal, jo, ale... A já jsem přestal fotit, že jo. Protože jsem si říkal, tak když ho tady Pakoš zná. Jako... v New Yorku, který je velký jako naše Československá republika na počet obyvatel. A to byl rok 97, jo? To nebylo 90. léta. Tak je něco asi jako jinak, než jsem si myslel. Prostě fakt ho znali jako ty lidi a znají. No. A to samozřejmě jako spoustě lidem tady, jako, kteří se pohybují v politice, taky musí pěkně líst na nervy, musí žárlit. A... Si pamatuju Klause, jak jednou Havel dostal svetr a kravatu od někud, já už nevím, z čeho to bylo, jestli to byl mohér nějaký prostě 90. A za týden Klaus měl ten samý svetr, hele, to bylo pokukání. Havel měl kravatu s takovýma klaunama, jo, tak Klaus měl pak kravatu s klaunama. Jako úplně neuvěřitelný. No, tak jo, tak jeho, když skončil v úřadě prezidenta, v roce 2003, tak měl svou kancelář a já jsem do té kanceláře občas šel a tam opravdu měl dva tajemníky a paní jednu a tam denně přistávaly jakoby e-maily, faxy, obálky a všichni mocní a méně mocní tohoto světa ho zvali k sobě na univerzity, na přednášky, na projevy, jen tak, že se by ho rádi pověl princ tamhle z Tatarstánu, jako tu přeháním, ale z celé planety vlastně, takže 10 lidských životů by nestačilo na to, aby to všechno objel. Jo. Tak mi řekněte těm dvou zoufalcům, jako co, kdo jako, to je možná do Bratislavy, tyjo. To ještě někdo, jako, rozhodně ne ten pan prezident, kterýho jim teď závidíme, že jo, jako, pan Kiska, určitě ne. No, tak tohle bylo fascinující, že už vlastně byl mimo úřad, už chřadnul vlastně a to a furt, jako, výjimečný člověk, no. Já teď položím poslední otázku předtím, než pozvu nejvíště Loco Poco, tak teď budou mít čas, na jednu během jedné odpovědi. Tomáš Sedláček, když Václav Havel zemřel, tak napsal takový nekrolog a ten nekrolog byl zakončený větou pojďme do světa pokračovat v odkazu Václava Havla. Co je tím odkazem pro vás? Ježiši, jste na mě, já jsem jednoduchý. No, já si jednoduchou odpověď. Jo. Ještě jednou, čím? Já to přečtu ještě jednou. No. Raději pojďme do světa pokračovat v odkaze Václava Havla. Jo, raději pojďme pokračovat. Já mě tak něco jako podmiňovat. Jo. No, to je dobrý nápad. Jo. Ten bych se podepsal. Raději pojďme pokračovat do světa s odkazem Václava Havla. No, jasně, no, tak Havel byl silný člověk, který si prosadil svý naprosto gandhiovským způsobem. Jo.
To je pro mě jakoby, já takový neumím být, jo, ale je to pro mě vždycky fascinující, protože hele, jít prostě si sednout na dovězení xkrát jenom za to, co si myslím, no, o tom člověk, která musí být vevnitř hodně dobře postavený, aby to dal, jo. A to je ta síla, to je ta obrovská síla, to, co láme prostě, jakoby, nevím, bych byl příliš květnatý, ale mříže, že jo, prostě to je to důležitý, jo. A on to nedělal nikdy silou a agresí, ale jako myšlenkou a to je bezvadný a pak to byl charakter, no, tak jako charakterní lidi jsou obdivuhodný, protože být necharakterní je hrozně jednoduchý, že jo, a ale udržet vlastně jako ten morální kredit na nějaký úrovni je v podstatě velmi těžký, když máte kolem sebe tlaky na to, abyste selhal, že jo, to je prostě tak, no. Takže Havel byl výjimečný, neopakovatelný, jak říkám, v mnoha věcech jsem ho nepochopil, že na to nemám, v některých věcech mě do červena doběla vytáčí, že třeba byl tak tolerantní vůči těm bolševikům, ale s odstupem času, jak říkám, v 90. bych mu to do očí neřekl. Ale těžko budete kritizovat člověka, který si za svůj názor šel jako sednout několikrát a já jsem tý báni nikdy nebyl, jo, a názor jsem měl, názoru mám 55, že jo, takže to je fakt těžký, ale tak jsou to výjimeční lidé, no. Jako Gandhi byl taky výjimečný, že jo. Ronald Reagan byl výjimečný, Thatcherová byla výjimečná. Vidíte, každý jsou jiný, jo. A třeba u Reagana, jo, který třeba pro mě jako je strašně důležitý osobně a Thatcherová, protože Reagan takhle ukázal a řekl, to je ta říše zla a my ji zničíme na ty komouše, že jo. A tím to začalo a řekl, hvězdný války. Vymyslel si úplnou story. Byl herec, že jo. To je fantastický příběh vlastně, že jo? Nikdy nikdo to nemohl jako udělat, protože na to neměli ani technologie, ani ty prachy. Ale vzbudili u Rusáků takový respekt a zahnali je tak hluboko, přezbrojili je, že jo? A tím nám pomohli samozřejmě. A já, když se setkal Havel s Reaganem, tak to já jsem skoro nefotil, protože jsem koukal na Reagana a říkal jsem si, to je pro mě úplně nejvíc. Pro někoho Dalai Lama, pro někoho někdo jiný, ale pro mě byl Ronald Reagan absolutně nejdůležitější prezident Spojených států. Jo. A byl veselej, jo, to, úplně jo, ten Havel jak byl veselej, hravej, tak ten Reagan byl veselej, hravej. Jo. To, něco tam bylo společný. Jo. A ještě nazýval věci pravými jmény a nestyděl se za to. Tak byl bych rád, kdyby tady byl ne někdo jako Václav Havel, to jsou neopakovatelní lidi nebo modely, ale nějaký následovník, který to má tak srovnaný jako a chová se slušně a poněkud by nás teda jako lépe reprezentoval do světa, kam patříme a my nepatříme, nebo zase budu mluvit, já nepatřím na východ, já patřím jakoby do středozápadu a když jsme si jako těch 20 let jako nebo kolik tu cestu šlapali, tak ten sešup zpátky je velmi rychlej a úplně zbytečnej. Hodně lidí o tom mluví, jsou často plná náměstí a stále jako ty nahoře tomu odolávají, tak ještě asi potřeba víc těch náměstí. Ale je to smutný příběh, no. Je to smutný a jako je to přesně ono, jak jsem říkal, Havla všude zvali. Zemana nikdo nezve, teda kromě těch, o kterými nestojím, nebo o které já nestojím. Jo. Takže a tragický na tom je, že už se mu i smějou. Teda diplomacie o tom, že já jsem fotil leta Karla Schwarzenberga ještě, a tak jsem zažil spoustu diplomatů, jako, a diplomacie je takový zvláštní obor, že jo, to všichni víme, o čem je. Ale tam se jakoby veřejně, jako, že by se někdo někomu smál, jako, jo, tak to ne. Ale vím, že co se týká Zemana, tak i ty diplomati už se smějou, což je trošku smutný příběh. Že? Ale oni nikam nejezdí, protože nikdo nikam nezve, takže... Tak smrdí doma. Smrdí doma, no. Tak Tomky, děkuju pro tuto chvíli. Děkuju tak. Já poprosím Loko Poko. A
pak budeme pokračovat. To má být pryč? Circus never ends. How do I find the perfect fit? There's not for everyone, but I'm still waiting in line. Who doesn't long for someone to hold? Who knows how to love you without being told? Somebody so transitory, there are good but not a permanent world. Who doesn't long for someone to hold? Who knows how to love you without being told? Somebody tell me why on my vám, na co se zeptám, ale já jsem se to nedočetl nikde. Vy se jmenujete Tomky křestním jménem. A jsem vám zapomněl říct, že na tohle si vůbec nemáte ptát. Ne. Proč ne? Každý se ptá. No jasně. Ale já jsem se to nikde nedočetl. A kdybych se to dočetl, tak se neptám. Musíte číst líp. Jako. Jo, a já jsem si vyhledal Tomky křestní jméno. Tak po čím se to měl hledat? Hele, no, já nevím. Já na to nechci odpovídat. Jo. Mě tlačíte někam, kam já nechci.
Ježíši Maria, tak co s tím? No, nemusíte odpovědět, že chcete. Ne, tak to bude zase strašně dlouhý, jo. Fakt je to úplně, ten se jmenuje Pepik a ten Tomáš a ten Tomky a ten Miky a já nevím, to je úplně jedno. Já jsem tuhle přezdívku dostal, když jsem byl asi ve 4. třídě. Je to tak, já jsem vyrůstal 4 roky, musím to teda teď říct, 4 roky v Egyptě, od roku 68 do normalizace 1.70, kdy se tatínek vrátil s mámou. Bohužel, nebo bohu dík, osud je, že jo, možná bychom byl v Kanadě, ale nefotil bych Havla. A jak jsem se vrátil, já jsem v podstatě vyrost jako svobodný člověk a vrátil jsem se do husákovský normalizace, která začala utahovat šrouby, takže jakýkoliv, já nevím, džíny, že jo, žvejkačky, blá, blá, blá. To všecko bylo jako nezvyklý. Tak já jsem prostě byl jiný. A měl jsem docela ze začátku problém navazovat kontakty s dětma i s dospělejma, protože arabský svět je poněkud nebo byl poněkud jiný, ten jako je otevřenější a já jsem lítal v pyžamu po ulici a s Arabama, plynule jsem mluvil arabsky a tedy. No a najednou se vrátíte, bylo tam furt teplo taky a vrátíte se sem, že jo, a je to všecko jinak. A že já jsem žil v Klánovicích, což je součást Prahy dneska, dřív to byla taková vesnice a tam jsou dětský domov, je tam takový 3 velký domy, děcák jako. A jediný děti, který se mnou kamarádili, byly ty děti, které byly stejně opuštěný jako já. Jo. Tam chodil, já jsem hodně kamarádil s Pepikem Úředníčkem a Pepou Karvajem. A Pepa Úředníček vymyslel tuhle přezdívku, nevím proč, když jsme hráli fotbálek, jako, tak mi říkal Tomky Němky. A já jsem to nikdy takhle veřejně nevyprávil. Teda. A já jsem na to slyšel, jako, tak to šlo. A pak jsem jezdil na Vandry. To bylo takový, jakoby hodně, já jsem byl rozhodně na Foglarovi, na rychlejší šípek. Vzala babička do Egypta právě, když to šlo, když to ještě vycházelo v tom 68. 69. Takže pohádky Boženy Němcové jsem uměl naspamět a pak 3 sešity rychlých šípů a 4 lístky. Jo. A já jsem hodně jezdil na Vandry v zimě v létě a to je moje takový období, kdy jsem vlastně od svých 14 let si balil usádnu a padal pryč z města, protože v té kleci tady žít, to byl takový únik. A vyrost jsem na Sítnovi a na Kurvůdovi a na takových těch autorech, jako který mám dodnes rád. A Mirek Dušín, že jo, mi říkal, Mirek Dušín jsem mluvil spisovně, nebyl jsem zprostý a tak. A, no a každý tramp má svou přezdívku, tak já jsem měl přezdívku Tomky. A protože v Mladém světě, to byl takový časopis, někteří si ho zase bohužel pamatuje. Podpultovej. Bylo, no, tak co nebylo. A tam byl takový žlutý čtverec, který se jmenoval Táborovej oheň. A to bylo jako, že tam po těch Vandrech a trampech a tak, sice přesí to, ale aspoň něco. A já jsem tam publikoval první fotku a publikoval jsem ji vlastně, nebo druhou, první ještě byla Tomáš, protože jsem křtěný Tomáš. A tak druhá fotka už byla Tomky Němec, Klánovice, jo. A to tam ten Honza Dobijáš, který dělal ten Táborový oheň, jako pravidelně dával. No a já jsem potom začal publikovat a už to tak jako zůstalo, že? No. Na Vandry teda už jako nejezdím tak často, jako jsem jezdíval, ale protože mám 3 děti, tak s tím nejstarším jsem, když byl malý, jezdíval, pak začal chodit do skauta a teď mám ještě 9letýho, tak s ním občas taky jedu, ale už to není úplně ono, protože mě bolej záda, klouby a tak dále. Ale hodilo se to strašně moc, zpátky ještě k tomu musím říct, že když pracujete vlastně jakoby v takovém uskupení lidí kolem prezidenta a jezdíte na ty zahraniční návštěvy, tak vlastně furt se o vás někdo stará, že jo, jste jako dostanete na papa, spíte v dobrých hotelích a řeknete a já bych si dal steak a oni vám udělají v císařském paláci steak a vy řeknete, ten byl malej, já bych chtěl větší, že jo, vám udělají větší. Takže člověk jako hodně má tendenci spanštět, začít se chovat jako papaláš, ačkoliv já mám furt tu roli toho fotografa, ale protože jste v týmu, tak vás nikdo neselektuje, na, jestli jste jenom fotograf, jo, prostě jste tam v té bandě, tak se k vám chovají slušně většinou, pokud to není na východě. A tam
tam samozřejmě člověk jako mu naroste jakoby rypáček trošku nahoru a je to vidět na všech a můžete se bránit sebe víc, tak opravdu je to strašně těžký to ustát za ta léta, protože se na to zvyknete, on je to ten servis, který už neřešíte, protože je vždycky prostě jako je někde nějaký jídlo, nějaký auto k dispozici, není problém. A já v sobě vždycky měl takový ten, teď jak jsem lítal s tím Karlem ty 4 roky, 5 let, co jsem ho fotil, tak jsem fakt jako, to je to těch 45 plus, s čím v těch vlastně věcech přemýšlet a bylo mi to vždycky protivný, jo. Proč já tady jako sedím v nějakém křesle v letadle a můžu si nalejt panáka whisky, když tady o těch 5 metrů dál sedí jako úplně stejný lidi, ale žádného panáka nedostanu. Protože ten systém je tak nastavený. Já nechci uhýbat z tématu, jo. Jenom je to jakoby zajímavý v tom, že ty vandry, na který jsem jezdil, takže vždycky, když jsem někde jako spal v nějakém paláci, jsou dvě místa, kde fakt jako jsem si myslel, že to nikdy nebude možný. Jo. To je Císařský palác v Tokiu. A druhý místo je Blair House, což je ve Washingtonu naproti White Houseu. A tam spí jenom hlavy státu, ale jak jsme tam byli v tom únoru 90, tak jsme tam, tak se naspal taky a spali jsme s jedním klukem v jedné posteli, to bylo výborný. Že bylo málo místa, že to je jenom fakt jako pro prezidenta, prezidentovou a tajemníky. Oni nás tam tehdy nechali. Takže vždycky jsem si říkal, tyjo, ty vole, vzpomeň si, když jsi ležel jako v Krušných horách pod tou břízou, pardon, jsou tady děti, jo. Prší, že je průtrž mračen, seš úplně zmrzlé jako psí a nemůžeš vůbec nic jenom přečkat, protože prostě ráno bude lépe, jako až se zahřeješ. Nebo na brdech bylo minus 20, 25, tak jsme nějaký deky na sobě. A teď seš v tom Akasaka palacu, nebo prostě někde, jako kde máš tu možnost si to užít. Ale nikdy nezapomeň na tyhle věci. A fakt to funguje, že to srovnání, kdy si člověk řekne, jo, pamatuju si, to byl bezvadný vohýnek a ležíš jako v rose a je ti zima, ty ležíš tady, tak to jako vyvažuje. Ale určitě jsem se nevyhnul jako tomu, že ten nosánek trošku nahoru šel, to každopádně. Že mi to pak říkali i kamarádi, byly momenty, kdy s tebou nebylo k vydržení, že seš jakoby něco víc. A já jsem na ně koukal a říkal jsem si, a řekni mi v čem, já to fakt nevím. A oni říkají, no to jde těžko vysvětlit, jako, ale prostě. A jak jsem o tom přemýšlel, tak jsem došel k jímu závěru, že hold, takhle se namočíte. Jo. Nesmí se to přehánět, když se to přežene, tak už je to pak jako špatně. Jo. Ale myslím si, že se to týká každého, kdo tím prochází. Jo. Pak jsou teda lidé v té partě, kteří, to nebylo u Havla, ale některé potom znám, kteří jsou fakt ti důležití, že si myslí, že jsou důležití. A to je právě to směšný. Že? To je to, co, na co je běžný občan naprosto alergický, že je tam ten papaláš. Jo? Což výborně, mimo jiné jde tomu Zemanovi. Že? Tomu to jde jako úplně jako bezvadně, jak ten papaláš není. Jako, jo? Takže vlastně ty masy určitý skupiny jako lidí ho právě milujou, protože on je tak bezvadně lidový a a já nic proti tlačence asi taky velmi rád dám, jo? Akorát to nesmí být ráno, poledne, večer, že jo? A tak, ale jemu to jde, no, a jde mu to velmi dobře, musím si říct, že kdyby ostatní politici se od něj učili, tak ten by to bylo fajn, a jsem odbyl zase. Kdy jste zjistil, nebo si uvědomil, že fotografie je přesně to médium, kterým se nejlíp umíte vyjádřit? Poměrně pozdě, asi když mi bylo tak 22, 23. Já jsem chodil k profesoru Šmokovi do Lidové školy umění. Tam se říkalo školička, byl to taková jako předstupeň na tu Akademii muzických umění. Protože dostat se na akádu, jako na FAMU, Filmovou akademii, za bolševika, tak tam se hlásilo přibližně 100-150 lidí každý rok. A brali 2 až 3 na tu katedru fotografie. Oni brali 9 třeba nebo 8, ale museli vzít Slováky, museli vzít Maďary, Poláky a Jugouše, který platili valutama. Takže Čechy brali 2 až 3. Takže to síto bylo drsný a těch uchazečů, který byli dobrý, bylo taky hodně. No a Šmok ve takovou jako lidovou školu umění, ale kdo k němu chodil, tak měl jakoby šanci, že třeba na podruhý nebo na potřetí se na tu FAMU dostane. Jo. Tak já jsem tam přišel
jsem vyložil tam to svý dílo a to mi bylo právě těch asi 17. Jo. A on byl hrozně, jako všichni ho milujeme, a on byl hrozně hustý a sprostý a sexista z dnešního pohledu, jako co těm holkám říkal, dneska by ho zavřeli za 5 minut, jako potom. A on byl teoretik, nebyl fotograf, ale protože mu prošlo jako řadou tisíce lidí, tak jako měl absolutně jasno a měl čich a rozeznal to. Ale vždycky to bylo stejný, což jsem nevěděl na začátku, když jsem přišel poprvé, ale až když jsem se stal účastníkem zájezdu. Že? Tak můžu si s dovolením počít tady. Jo, tak člověk tam takhle jako rozložil to umění na ten stůl a on se jak podíval na člověka. Tady nemáme ten třetí papír, jo. Tady byla prostě fotka a on vzal další dvě fotky, takhle překryl tu, na kterou se díval. Takhle. A začal ten prostor zmenšovat, jo. Až se dostal na té fotografii na ten centimetr čtvereční. Tak se na to podíval a říkal, no, když zavřu jedno oko, tak tam možná něco vidím. Víš co, chlapče? A teď to fakt nekecám. Já vzal tu fotku. Víš co, chlapče? Ať dělám, co dělám, tak stejně vidím. Takže si to vezmi, strč si to do p a běž prodávat zeleninu. A to vám teda řeknu, že když je vám 17, tak to s váma docela zacloumá, protože v 17 člověk jako ještě to nemá úplně jasný, ale nějaký sebevědomí už tam má. Tak já přišel a měl jsem tam ty pařezy z lesa a dívčí ňadro a mraky a louže, že jo, všechny ty kravinky. No tak on mě to takhle jako, a ty tam takhle jako sedějí ty stejně starý a starší a koukají na vás a vy tak jako vstoupáte, že jo, ta krev do té hlavy. A já jsem odešel a 4 roky jsem tam nepřišel. A když jsem se vrátil z vojny, tak už jsem byl trošku méně Mirek Dušín, tak jsem tam zašel. A on použil to samý, ale já jsem si řekl, to ví, že jo. A 3 měsíce jsem začal makat na nějakém projektu, fotil jsem lidi v metru, tak jsem mu to přinesl a on se na to jako podíval, už nedělal ty opičárny a říkal, tak v tom pokračuj. Jo? A to bylo jako nejvíc. Byl ten level, který jako vlastně to ono. A to mi bylo tak jako 22, 23. No. 86. jsem se dostal na poprvé na FAMU, ještě s Radovanem Bočkem, což byl jako taky mirákl. A dostal jsem se tam díky, víte čemu? Díky tomu, že jsem jezdil na ty vandry a tam bylo povinné cvičení jednoho, jo, u těch talentovek. A jedno byly Vánoce, že, protože na umělecké škole se dělají jakoby po novém roce. Teda. Tak tam byly Vánoce, no tak všichni mastějí ty kapry a na ulici, jak se zabije, a stromečky doma, tak. A já jsem nafotil trampské Vánoce. A to byl soubor, který to úplně jako vlastně rozčíst, protože to tam do té doby neměli, tak na to koukali. No a já jsem se dostal tam a za rok a půl jsem stejně šel. Jako, no, a bylo 88. Takže to muselo být no, 22, 23. Když jsem začal, fakt, jako jsem si řekl, já budu fotograf, já budu jezdit do toho Vietnamu a budu fotit ty války a ty konflikty a demonstrace. Že do té doby, jako v Československu jsem v životě žádný dem, tady se srotilo 20 lidí, tak to byla zakázaná nebo nepovolená akce, že jo, jako. Takže já když viděl v 88. na 21. srpna plný Václavák, jako, tak jsem měl takovýhle chlupy, že jo, jako se svítil a říkal jsem si, je to tady, že jo. Jsem viděl 2500 lidí. Tak ta touha, že jo, nás byla jako cestovat po světě, což bylo naprosto nesmysl, protože člověk nikam cestovat nemohl, hleda na ty vandry v rámci Československa. Jaký je vaše téma? Téma? No Štrajt by řekl určitě člověk, že jo? Tak byste všichni obecný, že jo? Ne, hele, já čím jsem starší, tak nevím, co je moje téma. Všecko, co můžu fotit kolem mě, je moje téma. Dřív jsem si myslel, že jsou to lidi a že to je dokument a reportáž a kde si, co si. A dneska si fotím jako i věci bez lidí, ale vždycky je to vlastně něco, co je otisk jakoby nás v tom časoprostoru. To, co mě zajímá, ať je to počmáraná zeď, nebo prostě ulice, nebo zátiší, tak vždycky je to vlastně jakoby projev nás, člověka, na své okolí.
nějaký konstelaci určitý a teda. A věci nearanžuju, věci sbírám. A to je tak, co mě zajímá. Když jsem jako všichni jsme dělali takový ty jakoby stories, takový to jakože tak a teď budu fotit cikány, jo. Budu fotit jenom jako téma cikány. Jo, nebo budu fotit téma Havel, jo, nebo něco. Ale daleko víc mě baví a na to potřebujete čas, peníze, který dneska ten čas nikdo vám nedá, peníze už vůbec ne. Takže vlastně dělat si ty volné soubory jsou o tom vnitřním světě přesvědčení a motivaci. A je to čím dál tím těžší, protože fotí všichni a to všechno, kdyby jsme se dostali jinam. Ale tohle mě zajímá, no, a je mi jedno, jestli je to na Kubě nebo v Barmě. Ještě teda jako mě zajímají lidský práva, jo, takže já jako vlastně, když jsem zavadil o Kubu a o Barmu, tak tam třeba jedu, a nebo jsem jel a snažil jsem se fotografovat tematické věci a udělat dokument a výpověď o tom, že něco je třeba špatně, jo. Ale v tom gro je to o tom, že je mi vlastně jedno, jestli budu fotit vás tady, nebo jestli budu fotit prezidenta, nebo jestli budu fotit kameny ve vodě. Prostě je to věc mýho pocitu a nějakého otisku toho, co my jako lidi kolem sebe děláme. Asi to popisuju nějak blbě, ale já to jinak neumím. Vy jste zmínil tu Kubu, vy jste dostal za fotku Černý trh na Kubě nebo v Havaně. Vy jste dobře připravený teda. Tak, to si vás teda velmi vážím, děkuji. Protože opravdu jako, ne, já to myslím upřímně, teda ne jako sociální demokracie. Vidíte, jak se krásný slovo dokáže jako zkazit, že jo. Jo. Někdo si ho vezme jako přivlastní, jo. A to je jako slovo za to nemůže, slovo je strašně silný. Takže upřímně, normální slovo, si to vážím, protože často dostávám fakt jako otázky, že se obzvlášť na takové mladé slečny dívám a říkám si, jako jestli to mám udělat jako Viktor Kolář nebo někdo, že jim řekne běžte domů slečno, jako nebo něco jako. Hele, na Kubě jsem dostal WordPress foto za Černý trh, no ta byla zajímavá Kuba, že jo, protože v 94-5 nastala taková ta situace, kdy spousta Kubánců začalo zase, říká se, myslím, Balseros, odplouvat z Kuby na Floridu, migrace, emigrační vlna obrovská a Fidel Castro hřímal jak socialismus nebo smrt a nejlepší socialismus na Kubě a my máme všechny ty výdobytky a kapitalismus ne. Tak jsem se na to jel podívat, protože jsem bylo 5 let, co to tady prasklo, jsem si říkal, to ví, že jo, fousáči, to ti tak budu věřit. A bylo to strašně zajímavá zkušenost, protože v mnoha ohledech to je na dlouhý povídání, ale já jsem fotografoval reálný život Kubánců a za to jsem byl strašně rád, protože ten celkový příběh za těch 14 dnů, co jsem tam byl, je dodnes jedno z nejlepších věcí, které jsem udělal. Jo, jestli jsem udělal dobře věci, jak jsem udělal dobře Havla, udělal jsem dobře Kubu, jsem se tam několikrát vrátil, pak už mě zatkli a vyhostili, takže už se tam vracet nemůžu, nebo možná bych to mohl zkusit, ale oni jsou chytrý, oni vás nechají zaplatit tu letenku a vízum a když tam přistanete, tak vám řeknou, my vás sem nepustíme a leďte domů, že? Takže jsou to vyhozený peníze. Jo, ale jasně, socialismus nejlepší na světě, úžasní lidé, úžasná země, ale samozřejmě jako strašná bída. No. Tak to bylo takový nejsilnější. No, Kubu, a mě by zajímalo, jak se člověk takhle jako dostane na ten Černý trh. No, jak se tak zorientuje v tom prostředí? Poměrně jednoduše, tam je černý trh všude, že jo? Protože nic není. Jako vládní prodejny zajou prázdnotou, jsou na lístky, na přídělový systém, takže jednou za nějakou dobu máte nárok na litr mlíka, ovšem, když to mlíko není, no tak není, no, tak dostanete fazole místo mlíka, bo rejži. No a všechno ostatní musíte pořídit na černém trhu, což je absurdní, protože samozřejmě tam, když se ponoříte do moře, jo, tak to je neuvěřitelné, co tam plave. Od rejnoků počínaje, požeralka konče, ale jako, a oni prostě jako nemají ryby třeba, jo, nebo nemají banány, ale to je země, kde plivnete semínko do země a za 2 dny sklízíte, přehnaně řečeno. Jo. Někdo říkal, že by to uživilo 2x jako za rok Severní Ameriku, kdyby to všechno jako fungovalo, což nevím, jestli je pravda, ale někde jsem to slyšel.
Ale protože to socialismus a všechno patří všem a nikomu nic, no tak nikdo nemá motivaci, protože dobře, fotil jsem na Pinar del Rio, ještě než bylo turisticky profláklý, to je oblast jako západně od Havany, tam je nesmírně úrodná půda a pěstuje se tam tabák, že? Vyhlášený kubánský doutník a tedy. No jo, ale tak tam je jakoby farmář, který má ty dva voly, ty dva volové mají za sebou tu radlici, on s nima vorá, dělá tam ten, pěstuje tam ten tabák, pak to musí sklidit a všechno to odevzdat, jo. Možná, že si nechá jeden žok pro sebe, že mu vláda dovolí, ale tím to končí. On ten žok jde a pak ho prodá na černém trhu, aby měl co jíst, že. Takže já tam dlouho nebyl, jo, protože mě vyhostili poměrně, to už je dost let, takže jisté pokroky tam určitě jsou a změnilo se spousta, zvlášť po té, co Američani a tedy. Ale v gros si myslím, že to bude jako dost podobný, jo, že kromě Havany to bude. Takže černý trh byl všude, no, tak tam stojí chlap a má jako mečouna na sobě, že jo, takhle přes krk sám prohejbá. Stojí u silnice a na něj koukám, říkám, proč tady asi tak stojí, tyhle. Až mi to docvakne, že zastaví auto a začnou smlouvat, jestli mu uřízne půl nebo čtvrt nebo něco. Nebo sedí paní a má jako takový tři žalostný plody, já nevím, citronu, jako, a nabízí k prodeji a tedy. Tak, no. Takže to byla takový, že jsem šel a věděl jsem, že tady je black market, jako, že tam to jede. Jako. Tak, a za tu fotku jsem sice dostal to WordPress foto, ale ta není ta dobrá z toho souboru, jsou tam daleko lepší. Tohle vybrala žena, moje první, která řekla, kolik jich má být, a říkám 12, a já jsem měl 11 ten soubor, a říká, tam dej tuhle, a ona to vyhrála. No. Sformuloval jste si pro sebe za tu dobu, co fotíte, nějaký pravidla, který byste jo, třeba mohl předat dál, když byste učil nějaký workshop, nebo... Jo, takhle. No, technický pravidla myslíte, nebo jako názorový spíš pravidla? Spíš názorový přístupu. Jo, přístupu, no. No takže většinou fotím lidi, tak... Tak když mi někdo řekne třeba, jako, že nechce být focený, tak to respektuju. V případě, že se to neděje ve vyhraněných situacích typu, nevím, demonstrace, konflikty, střelba, něco, což já nejsem žádný válečný reportér, ale zažil jsem to, že jsem asi byl 15krát v Kosovu od války, tak tam na to neberu ohled. Jo. Honza Šibík třeba, který tady bude, že jo, tak to je matador, tak ten na to vůbec neřeší. Já prostě, když mi člověk řekne, hele, mě nefoťte, má k tomu ten důvod, tak ho fakt nefotím. Nedělám nic pro to, abych toho člověka nějakým způsobem dehonestoval a ponižoval, ale je to těžký, protože když, nevím, budete fotit homeless, který se hrabe v popelnici, tak to může být jako dehonestování člověka, ale taky to může být výpověď o tom, v jakém stavu se ten člověk nebo společnost nachází. Ale tohle jsou strašně těžké věci a to moralizování, já to nemám moc rád, ačkoliv občas k tomu inklinuju. Ale vlastně jde o to asi jako normálně se chovat k sobě vstřícně a slušně, jo, za normálních okolností. Tak i v tom focení to je, že se člověk má chovat jako nějak normálně. No. Ale je pravda, že když děláte třeba ten dokument, a neděláte to pro noviny nebo tematicky, že je to něco, ale je to na ulici, tak samozřejmě agrese lidí je obrovská, protože lidi jsou zase, my jsme zasaženi, jim pozor, i to vztahuju na sebe jako fotograf, že když na mě někdo namíří mobil jako, nebo foťák, tak se sám, protože jsem pokrytec samozřejmě, to říkám do kamery, tak se zarazím a říkám si, proč mě ten člověk chce fotit. A pak si to jako vymažu ve vteřině, že jo? Řeknu, jak si mě fotit, já otravuju celý život jako ty lidi. Ale my jsme totiž dosazený do nějakého jako prostoru mediálního a nevíme vlastně, co nás čeká, že ten, kdo nás natáčí nebo fotí, co s tím udělá. Je to někdo, kdo nás pozoruje dlouhodobě, je to Big Brother is watching you. Slyšíte tu angličtinu, no. Toho good, jo? Snažil jsem se zapracovat. A nebo je to prostě jako někdo, kdo jenom fotí si jen tak. Jo. Použijou nás do reklamy, zneužijou to v Blesku nebo v nějakém bulváru prostě. Těžký, no. A když bych přistoupil na to, že tohle budu respektovat, tak neudělám jedinou fotku. A já zachycuju stav světa kolem sebe,
zní strašně jako honosně, ale to je to, co mě vnitřně zajímá. A tak tam nemůžu brát moc ohledy, tam prostě fotím. A když se pak na to dívám, tak si říkám, nesmí to tomu člověku ublížit. Jo. Pokud se válejí tři lidi ožralí na zemi a já je vyfotím a oni jsou ožralí, protože se chtěli ožrat a mně se ta fotka líbí, tak já ji prostě použiju. Jo. Ale pokud tam bude někdo nebohej, jako, kdo, a rozlišit to jde, ne, že nejde, někdo nebohej, jako, že vlastně potřebuje spíš, abyste k němu šel a chytil ho a zvednul ho a posadil ho, tak radši půjdu a zvednu ho a posadím. Proto nemůžu fotit ve válkách, protože prostě bych neuměl se odstřihnout od té emoce nepomoci. Jo. A já si myslím, že velký váleční fotografové, který znám, i osobně jsem se s ním potkal, jsou ty frajeři, který v určitý moment dokážou přestat fotit a tomu člověku pomoct, jo, když je třeba raněný. Což je absolutně výjimka, protože tam platí jiný pravidla, jednak vám jde o život a jednak vy musíte přinášet ty sprty news, jako, a na tohle se moc nehraje. To je tvrdý chleba po všech stránkách, sobecké a tak dále. Ale znám některý, který prostě to udělají. Jako, no, tak. A máte zkušenost se situací, kdy jste místo toho, abyste fotil, když jste viděli, že to třeba bude dobrá fotka, tak jste nefotil? Určitě jo, ale neptejte se mi kdy, protože si teď nevzpomenu, jo. Ale několikrát v životě už jsem to udělal. Jo, víte co, třeba nefotil jsem na pohřbu Václava Havla. My jsme vyšli z křižovatky, kde to bylo privátní. V té knížce není jediná fotografie z pohřbu, ačkoliv mám třeba rakev a všechny ty věci nafocený, ale jako nedal jsem to tam zcela úmyslně, že tam není je tam jedna, která by byla jako dobrá, ale vlastně zbytečná k téhle knížce. A já jsem vyšel a teď tam jako bylo tisíce lidí, že jo, šlo se jako za tím vozem. A já jsem tam šel jako vlastně jako za tím, koho jsem měl rád se s tím rozloučit, tak jsem se snažil udělat nějaký okno, ale když jsem viděl, co dělají média, jo, jako to bylo strašný. Já jsem si říkal, a to mimochodem, já už jsem přestal fotit, vlastně v posledních letech nefotím na zakázky pro časopisy, živím se tím, že prodávám fotografie, když si je někdo chce koupit, nebo udělám knížku, nebo něco, ale už nechci pracovat pro média, nechci se rouhat, třeba budu muset, jo, ale vždycky si chci rozhodovat o tom, co dělám, a ne, aby to rozhodoval někdo o mě, jo. A tam jsem si já strašně uvědomil, že tohodle nechci být součást, kdy se tam prostě váleli po autě, tu Dagmaru pomalu odstrčili, prostě furt je ochranka musela vytlačovat, jen aby udělali tu fotku, jako, nebo natočili ten záběr. A to mi bylo tak protivný. A já jsem měl ideální pozici, jo. A já jsem se vlastně styděl a nefotil jsem to. Udělal jsem pár obrázků a měl jsem to úplně jinak naladěný. Jo. Takže to jsou ty situace, kdy si myslím, že vlastně, jenže víte co, to je prostě jiná úroveň, aby to neznělo jako blbě, že se povyšu, jako přemýšlení o těch věcech. Mně jsou prostě blízký fotografie několika fotografů na světě a není to jenom dokument, který je pro mě primárně nejzajímavější, ale já když se dívám na práce prostě Josefa Koudelky nebo Sebastia Salgáda nebo prostě jiných, tak jsou prostě to je level někde jinde. Jo. A to je to, co nikdy nedocílím, ale to, co bych chtěl. Jo. A vlastně ty poplatné obrázky jako do časopisu, že musím teď jít a nafotit, to mě nebaví. Ačkoliv jsem to dělal, 20 let jsem fotil pro Respekt, že jo, jako externě i interně. A nestydím se za to, Respekt je výborný týdeník samozřejmě. Ale přece jenom je to už daná věc, tady máš téma, musíš tohle udělat, přinést jako dobrý. Já to nechám mladším kolegům. Já bych se ptal dál, ale zjistil jsem, že je 9:30. V kolik mi jde vlak? O čtvrťák, že jo. Jedem. Tak. Já se strašně omlouvám. 20:38 a to jede 21:12. Tak to ještě máme 5 minut? No, ale moc mě nešponujte, já ten vlak musím chytit. Jo. Já vás tam zavezu, jsme tam za 5 minut, nejpozději. A já nevím, a kolik jede teda, víme to? Já to nevím. No, já si to nepamatuju z hlavy. Je to... Ty jo, nevíte někdo, v kolik jede vlak? Vy jste mi to... Buďte tak hodný, podívejte se mi, vím, že by měli jet do Prahy na hlavní nádraží, jo. A je to, myslím, Leo, ne? No. Leo Express. Ty jo. Vidíte, jak jsem už vaněnej, já se omlouvám teda. A já myslím, že to je nějak
si pamatuju nějak 2011 nebo tak nějak. A stihneme to, jo? No jo, jo, jo. 21.11. To by byl průšvih. Wow. No, povídejme, budete tak hodná, podíváte se mi na to. Děkuju. Tak, jsem byl, takže máme jednu otázku z publika. Jo? Tak. Nebojte se, pojďte do toho. No jasně. Nebyl jsem tam, hlídal jsem syna. Tak další otázka. Nikdo nic. Tak se zeptej, dobře, hele, normálka, stydíš se? Tak se zeptej takhle jako přes maminku asi, že jo? Mě by zajímalo, jestli jste fotil i zvířata. Jejich pejsky. Djula mě hrozně chtěla kousat furt, tak to byla ta první, tak mám ji na nějakých fotkách, ale ona byla ostrá, no, ona šla hodně po lidech, no, moc ne. A boxery ne. Zvířátka moc nefotím. Tak další dotaz? Tak ještě mě by zajímalo, jestli by některé okamžiky, kdy jste vlastně vůbec jakoby neměl fotit, kdy se třeba pan prezident Václav Havel potřeba, aby nebylo... To musíte vytušit sama, jo. A to je to, o čem jsem mluvil, že moje empatie v 26 byla občas jako mizivá. Na druhou stranu jemu vadilo strašně málo. Jo. Já tady nemůžu popisovat situaci, no nemůžu. Ale mám třeba fotky, kdy do něj perou jako injekčníma stříkačkama vitamíny a je strašně unavený a zdevastovaný a je tam úplně fakt jako hotovej. Já jsem ty fotky nikdy nepoužil, ačkoliv u jedný vím, že je fakt silná, že je dobrá, ale jemu to nevadilo. Jo. Prostě byl naprosto otevřený, já si to hluboce vážím, že tu důvěru jsem měl a že vlastně na tohle jako slyšel. No. Tak já vám moc krát děkuju. Já budu muset 21.12 odjet. Což teda prej stihnem. To stihnem. A strašně se omlouvám, já jsem fakt užvaněnej, že jo, kamero. Ale mě to nikdy nedá, já vždycky, když vidím jako posluchače, tak mě to baví, no. Ale ne, to je krásný, to je takhle drbání za ouškem. A ještě jsem vám chtěl říct, že tohle je ta nová kniha, já tady mám jenom jednu jedinou. A kdybyste si ji chtěli pořídit, kdyby vás to zajímalo, tak si to můžete objednat přes e-shop můj. Já ji vydal sám se svýma prostředkama, žádný sponzory jsem si nebral a tak dále. A dá se koupit na www.knihahavel.cz, jo? Když dáte Tomky Němec kniha Havel, tak vám určitě něco vyjede, ale nemusíte, ono už je strašně málo, jo? Za 2 měsíce, co vyšla, tak je vlastně skoro v čudu, ale je moc pěkná, takže kdo má rád prezidenta, tak může, a kdyby chtěl někdo jednu tuto, tak taky může, ale asi budu vysušet. No. Tak jo, děkuju vám. Takže Tomky Němec. Díky.